Ahoj všichni, vítejte u nového videa. Já se jmenuji Nicole a dneska vám budu vyprávět o Amityville, který můžete znát třeba z knih nebo ze spousty filmů, které se právě tímhle tématem zabývají. Ještě předtím, než začnu, vás poprosím o odběr kanálu a Instagramu, aby vám třeba nic neuteklo a já si myslím, že můžeme jít na to. Tenhle dům, v kterém má strašit, najdete u New Yorku na Long Islandu v městečku s názvem jak jinak než Amityville. Ale já se vrátím na úplný začátek, kde byl 23-letý Ronald DeFeo, který zastřelil celou svou rodinu ve spánku. No a potom policii tvrdil, že slyšel hlasy, které ho nabádají k tomu, aby udělal to, co v konečném důsledku vlastně udělal. To ale není celé jenom tak. Jde o to, že všechna těla byla ve stejné pozici, ležela na břichu a Ronald neměl na zbrani tlumič. A tak nikdo nechápe, jak to, že když vystřelil, tak to prostě nikoho v domě nevzbudilo. Celá střelba by měla jít teda podle všeho slyšet ještě nějakých 4 nebo 5 bloků daleko, ale střelbu nikdo neslyšel. A co mi přijde zajímavé je fakt, že pár sousedů slyšelo to ráno štěkat jejich psa. Vyšetřovatele samozřejmě napadlo, jestli v tom nemohly být třeba drogy a rodina nebyla třeba nějakým způsobem omámená, proto by se nevzbudila. No ale testy neprokázaly žádnou přítomnost omamných látek. V celém domě nebyl jediný náznak nějakého souboje. Prostě celý tenhle případ byl sám o sobě hodně divný, protože vlastně rodina byla silně věřící, měli všude křížky a před domem měli sošky, no a o to bizarnější to vlastně celé bylo. Vypadá to ale, že otec rodiny byl hodně agresivní, mlátil ženu a své děti a dokonce i před svými přáteli. No a Ron sám byl dokonce taky často obětí jako fyzického a psychického násilí právě ze strany otce. Každopádně se chvíli i řešilo, jestli na místě nemohl být ještě někdo jiný, kdo by Ronovi pomohl. A co vyšetřování ještě víc stížilo, teda byl fakt, že Ronald po zatčení pořád měnil výpovědi. Takže sem tam třeba říká, že mu nějaká žena s černýma rukama sama podala pušku, někdy zase, že se vzbudil u televize a slyšel, jak se rodina domlouvá na tom, že ho zabije, no a tak se vlastně rozhodl zaútočit dřív, než to stihli oni. No a co mi přijde zajímavé je fakt, že jeden policejní důstojník nahlásil, že opravdu toho daného večera viděl jednu z DeFeových sester, jak vychází z domu s černými rukavicemi a puškou. Takže jsou i teorie o tom, že tímhle démonem s černýma rukama mohla být ve skutečnosti doopravdy Ronova sestra, na jejíž oblečení se teda mimochodem našel nespálený prach, který naznačuje to, že v průběhu noci mohla taky vystřelit. DeFeo později řekl, že spáchal vraždu, ne vraždy. No a tak se obecně věří, že tahle sestra Dawn mohla všechny zabít. No a když to Ronald viděl, ublížil jí. No a tím by vlastně spáchal ten jeden čin, ke kterému se přiznal. Původně teda Ron sám zavolal policii s tím, že přišel domů z práce a zjistil, že vlastně někdo zabil celou jeho rodinu, no a že si myslí, že za to všechno může místní mafián. Původně se tedy opravdu jako pracovalo s verzí, že zatím stálo víc lidí a že bylo použito víc pušek a těla byla do těch postelí prostě přemístěna až potom všem. Samozřejmě se po chvíli zjistilo, že časy úmrtí nesedí, no a všechno se muselo stát ve chvíli, kdy už byl Ron doma z práce. V tu chvíli Ron řekl, že u nich doma byl ten mafián, kterého jsem tady už zmínila, že mu dal zbraň k hlavě a donutil ho, aby sledoval, jak střílí. No a aby toho nebylo málo, později se Ron přiznal s tím, že to celé teda udělal sám a že když už začal, tak prostě nemohl přestat. A u soudu řekl další verzi, a to byla ta, že slyšel hlasy, které mu řekli, aby to udělal. No a u soudu se teda nechal slyšet i psychiatr s tím, že Ronald je nemocný a že díky tomu si mohl připadat, že když to vlastně celé dělal, tak že mohl být jakoby mimo svoje tělo. No a tak dává smysl, že by měl pocit, že to celé jakoby jenom viděl, ale ve skutečnosti nedělal.
Protistrana zase argumentovala tím, že si musel být jistý, že prostě to, co dělá, je špatně. Každopádně tak jako tak dostal Ronald vlastně 6 doživotních trestů. No a už tak je toho v tomhle případu dost. A to ještě nemluvím o tom, co se v tomhle domě teprve mělo stát. O 13 měsíců později se totiž do toho stejného domu nastěhovala rodina Lucových, protože tenhle dům byl vlastně hodně slevněný kvůli tomu, co se tam v minulosti stalo. To, proč je teď případ Amityville takhle známý, je právě kvůli téhle rodině a kvůli tomu, že v už zmíněném domě vydrželi jenom 28 dní s tím, že začali vyprávět o paranormálních aktivitách, s kterými se tam setkali. No a dokonce v jednu chvilku zavolali i Eda a Lorraine Warrenovi, aby jim pomohli. Pokud nevíte, kdo to Ed a Lorraine byli, tak já tady mám na ně celé video. Každopádně ve zkratce, to byli manželé, kteří spolu vyšetřovali paranormální příběhy a znát je můžete třeba z hororů V zajetí démonů nebo Annabelle. No, divné věci se rodině začaly dít okamžitě po nastěhování. Jen hodinu na to se prý jeden ze synů Harry snažil oběsit a dokonce i jejich pes skočil přes plot, ale tenkrát byl na krátkém vodítku a tak se málem udusil. George, tedy manžel rodiny, se dlouhodobě vzbouzel ve 3:15 ráno, často rodina cítila divný zápach a viděla, jak něco jako zelený sliz stéká ze stěn a z klíčových dírek. Často se rodině dokonce zdálo, že jsou tam jakoby ledová místa, což jak víme se často stává na místech, kde straší, nebo tam, kde má prostě být nějaká jako zvýšená nadpřirozená aktivita. V jednu chvíli si rodina pozvala do domu kněze a ten podle svých slov slyšel, jak na něho jako nějaký hlas křičí, aby vypadl a dokonce mu prý někdo dal i facku. No a tak potom Lucovým poradil, aby v tom pokoji, v kterém slyšel hlas, nespali, protože tam asi prostě bude nějaká zvýšená aktivita. Co mi přijde nejstrašidelnější, je to, že vlastně rodina podle všeho koupila dům i s původním nábytkem, který byl ještě pořád rozestavěný stejně, jak vlastně byl v den té vraždy. V domě se toho za těch 28 dní podle Lucových teda mělo dít hodně. Kromě jiného se tam otáčely krucifixy vzhůru nohama a v domě se objevovalo až podivně moc much. Nejhorší věc se měla stát jednoho večera, kdy George viděl, jak se jeho manželka Kathy změnila. Prý mu připomínala starou ženu a ve spánku potom jakoby začala levitovat nad její postelí. Později nezůstal jenom u Kathy a George prý viděl nad postelemi levitovat i všechny jejich děti. Kromě jiného začal třeba černat porcelán, v noci byly slyšet kroky a podivný rachot, no prostě rodině hodně rychle došlo, že tam určitě prostě nebude něco v pořádku. To ale pořád není všechno. Je i fotodokumentace, kterou vytvořili už zmiňovaní Warrenovi v průběhu jejich vyšetřování. Tahle fotka, pořízená několik týdnů potom, co Lucovi odešli z domu, obletěla celý svět. Warrenovým se podařilo zachytit malého chlapce se svítícíma očima. Co ale nesedí je fakt, že v tu dobu v domě žádné dítě nemělo být a taky nebylo. Jasně, že se objevilo prostě spoustu lidí, kteří si stojí za tím, že je to fake. Na druhou stranu je i velká skupina lidí, kteří věří, že na fotce je vlastně zachycený jeden člen rodiny DeFeo, konkrétně John Matthew, který v tu dobu měl 9 let. Já se ale na chviličku vrátím k době, kdy rodina Lucových ještě byla v domě. Mluví se o tom, že v jednu chvíli tam dokonce našli jako nějaký skrytý pokoj, do kterého jejich pes prostě odmítal vejít a holčička z rodiny Lucových si vytvořila, nebo alespoň jako začala vidět, kamarádku jménem Jodie, která prý vypadala jako prase se zelenýma očima. Jodie říkala, že je ráda, že je tam Katie, a že vlastně ona, jako Jodie, bude v domě na pořád, což samozřejmě rodinu vylekalo. No a tak v jednu chvíli Lucovi kontaktovali parapsychologa a ten dal interview do novin. Podle slov jeho manželky prý Lucovi byli strašně naštvaní a tohoto parapsychologa odvolali s tím, že prostě za žádnou cenu nestojí o žádnou publicitu.
Čím si ale George trošičku protiřečil, byl fakt, že ve chvíli, kdy odvolal tady toho člověka, sám uspořádal tiskovou konferenci. V roce 1979 se přihlásil právník Lutzů William Weber s tím, že celý tenhle příběh o nadpřirozenu vymyslel on a rodina nad spoustou skleniček vína. No ale rodina Lutzových nikdy vlastně nepřiznala, jestli je to celé pravda nebo jestli právník lže. Jeden ze synů Lutzů teď teda žije v New Yorku, vyhýbá se publicitě, ale když ho už někdo kontaktuje, tak říká, že s tím prostě nechce mít nic společného, že mu dům v Amityville zničil život a že má noční můry prostě ještě do tady toho dne. Ale jasně, víte, že já se v mých videích tak nějak jako snažím být objektivní a nepřiklánět se ani na jednu stranu. A tak musím říct, že i když by vlastně syn Lutzů neměl nic z toho, že by dál lhal, on si vlastně celou dobu může myslet, že říká pravdu, i když to vlastně pravda nebude. Já jsem vám tady nedávno vyprávěla o tom, jak je mozek silná věc a že v určitých případech prostě můžeme být přesvědčeni o tom, že se něco stalo a on nám to třeba v minulosti někdo vsázel do hlavy. A nám se to tam tak uložilo, že teď prostě věříme, že to doopravdy byla pravda, nebo že se to doopravdy stalo. No a tak dává smysl, že kdyby si náhodou Lutzoví celý tenhle případ přece jenom doopravdy vymysleli a děti ho pořád dokola vlastně slýchávali z médií a od svých rodičů a v tady tom celém by vyrůstali, tak by vlastně jakoby podlehli téhle teorii a začali zarytě věřit tomu, že se to fakt stalo. Já doufám, že to dává smysl, ale myslím si, že jo. Samozřejmě se objevilo spoustu lidí, kteří si stáli za tím, že je to prostě celé vymyšlené a že si rodina Lutzových tenhle příběh sama vytvořila. Rodina totiž podle všeho měla finanční problémy a to měl být důvod, proč lidi mysleli, že rodina měla důvod si vymyslet takový příběh, který by mohli prostě prodat médiím a z toho by měli víc peněz. V reálu ale podle všeho Lutzovi na tomhle celém spíš ztratili, protože vlastně ze dne na den opustili svůj dům, který se potom logicky prodal hodně pod cenou kvůli tomu, co se tam dělo. A navíc v domě nechali veškerý nábytek, aby se tam prostě už za žádnou cenu nemuseli vracet. Takže teorie s financemi by asi teda v tomhle případě moc nedávala smysl. George a Katie, dokonce kvůli tomu, že spoustu lidí začalo tvrdit, že jsou lháři, podstoupili detektor lži, který potvrdil, že oba říkají pravdu. Každopádně tak jako tak se kvůli své historii přejmenovala adresa domu z původního názvu 112 Ocean Avenue, teď dům totiž najdete na adrese 108 Ocean Avenue. Od té události s rodinou Lutzových prý dům vlastnili už 4 rodiny a jedna z nich město právě zažádala o už zmíněnou změnu adresy. No a jenom tak pro informaci, já už jsem tady na začátku videa zmiňovala to, že jsou o Amityville natočené horory, nejznámější s názvem 3.15 zemřeš. Před tím známým zpracováním byl ale o Amityville natočený ještě jeden film v roce 1979. Který se jmenoval Horror v Amityville. No a tam se podle všeho lidem, kteří s filmem měli něco společného, událo pár divných věcí. V tomhle filmu hrál herec jménem James Brolin a ten řekl, že mezi tím, co si četl scénář k filmu, z ničeho nic začalo padat oblečení z věšáků. To by vám asi nepřišlo nějak zvlášť strašidelné, takové věci se můžou stát, že jo? No a herečka Margot Kidder, která s Brolinem hrála v tomhle hororu, měla teda o trošičku silnější a zajímavější zkušenosti než její herecký kolega. Ta měla celkově jako hodně smutný život, kdy za sebou měla spoustu nepodařených manželství, potom měla vlastně velkou autonehodu, v které byla docela slušně zraněná, zbankrotovala a později se i nervově zhroutila. A asi si pořád můžete říkat, že je to jenom náhoda, že jedna herečka z toho filmu měla smolný život. No ona vlastně ani tak jako nebyla zdaleka jediná. Samotný spisovatel Jay Anson zemřel ani ne rok potom, co byl horor v Amityville vydaný. To stejné se teda mimochodem stalo i muži, který se jako první přišel do domu v Amityville podívat, jestli je v pořádku.
Byl to žurnalista a autor Paul Hoffman, který zemřel o pár let později v požáru. I Ryan Reynolds, který hrál v té novější známé verzi hororu 3.15 zemřeš, řekl, že se na place sem tam děli divné věci, že se třeba spoustu lidí ze štábu ráno budilo ve 3.15. On sám si teda prý myslí, že to mělo co dočinění jako s nějakým podvědomím, kdy se vlastně celý film točil kolem zrovna téhle hodiny, a tak si prostě myslí, že to lidi měli tak vsazené do hlavy, že se prostě potom v tu hodinu budili. No ale kdo ví. Každopádně, když se ještě vrátím k Warrenovým, i ti si stáli za tím, že v Amityville strašilo. A prý dokonce tvrdili, že se jednalo o jedno z nejstrašidelnějších míst v celé Americe. Přímo jejich rozhovor o Amityville je veřejně dostupný tady na YouTube, na jejich oficiálním kanále, který teď vede, teda jejich zeď Tony Spera. Každopádně já vám tady v krátkosti řeknu, o co se tam jednalo. Prý když Warrenoví uslyšeli o tom, co se v Amityville děje, se rozhodli přijet. No ale George Lutz jim řekl, že se k domu za žádných okolností nepřiblíží. No a tak jim prostě na schůzce předal klíče a nechal je jít do toho domu samotné. I když Ed Warren řekl, že nikdy nebyl žádným médiem, i tak prý po vstupu do domu cítil, že tam prostě není něco v pořádku. No a tak natáhl krucifix a začal promlouvat k těm entitám ve jménu Ježíše. No a v tu chvíli podle jeho slov ucítil takový jako neskutečný tlak, jako by snad stál přímo pod vodopádem. No a že nechápe všechny ty lidi, kteří tvrdí, že Amityville byl hoax a že šlo o falešné zprávy. Dokonce zašel tak daleko, že do kamery řekl, že když za ním kdokoliv přijde a bude ho schopný přesvědčit a předložit mu důkazy o tom, že Amityville a tenhle celý případ je vymyšlený, tak tomu člověku dá $3000. Každopádně další rodiny po Lutzových prý nikdy nenahlásili, že by se v domě mělo dít něco divného nebo snad třeba nadpřirozeného. Jen do domu prý teda často chodili lidi, kteří znali právě tenhle příběh z knih a z filmů, a já věřím, že teda tady kvůli ním se v pozdějších letech právě změnila ta adresa. Tak jo, já si myslím, že to bude pro dnešek všechno, já si moc ráda vyslechnu, jak se vám dnešní video líbilo a budu se těšit u toho dalšího. Mějte se krásně a ahoj!